prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí 2 králíci. Koukejme se. Klobouk do mojí sbírky, jako by spadl z nebe. A je v něm králík. A ještě jeden. To je naše obydlí, pane. A vy nemáte právo nás vyhazovat. Je to bezohlednost zbavit nás přístřeší. Klobouk není přístřeší pro králíky, ale pokrývka hlavy. A bude ozdobou mé sbírky. A víte co? Abyste neřekli, tak já vám poskytnu přístřeší, že budete koukat. No tak, nasedejte. Pojedeme s ním, Bobe. Jedem, Bobku. Věříš mu, Bobe? To se ví, že nevěřím. Jedeme kvůli klobouku, co pak si to nepochopil? Hram do toho! Vidíte, co jste způsobil? Jen se nebojte, však já ho dohoním. Za ním! A máme, Bobe, po klobouku. Pan Babka taky. Žádný strachy, dostanem ho. Lava! Mám ho! Hurá! Takovýho klobouku by byla věčná škoda. To teda by byla. Viď, Bobku. Haló, pane, otevřete! Tohle jsme si neujednali. Nemá to cenu. Neslyší nás. To jsem měl zas jednou štěstí. Takovej krásnej klobouk. A ještě 2 králíci navrch. Králík, to je nejlepší na zelenině a na špeku. No, proč ne? Zkusit to můžu. Proč prosím tě cvičíš, když není ráno? Nechci tlousnout, drahý Bobku. To ti ještě nedošlo? Proč nás ten člověk tak dobře živí? Ty myslíš, že nás chce sníst? Vsadil bych se, že jo. A když budeme hubený, tak nás bude pořád krmit a my ne a ne stlousnout. Ten bude ale naštvanej, viď? Haló? Tady babka Josef. Tady televize. Co prosím? Ne, já nemám televizi. To nevadí, ale máte prý pěknou sbírku klobouků a čepic. Jo, to prosím mám. My bychom si ji rádi nafilmovali. Nemáte nic proti tomu? Ne, ovšemže, milé rád, bude mi ctí. Cvič pořádně, Bobku, a neulejvej se. Nezapomeň, že to děláš pro sebe. Cvičím, jak nejlíp umím. Snaž se, nebo to s tebou špatně dopadne. Co je to za nenormální králíky? Nejste vy náhodou králíci z klobouku? Jsme, pane, jenže jsme o něj přišli. A tohle máte jako náhradní bydlení, že jo? Nemáme, my jsme tu uvěznění. To já vás honem osvobodím. Moc vám, pane, děkujeme. Hej, co to tam prosím vás děláte? Co vás to člověče napadlo? Měli být k večeři a chtěl jsem vás pozvat. A vždyť byli chudáci kost a kůže. Nebyli, krmil jsem je jako blázen. Pojďte, pane Babka, dáme se do toho. Teď mám na to vaše filmování akorát náladu. Ale je, běhli dovnitř. Vyhledejte dole, já nahoře. A zavřete ty dveře, ať zas neutečou. Mama. Co je? Stalo se něco? Rychle, pustím vás ven. Nejdřív musíme najít svůj klobouk.
Nevíte, kde má tu sbírku? Nahoře. Děkujeme vám. Kde jsou? Tam někam zaběhli. Do sklepa. To je jejich konec. Rychle, rychle. Děkujeme vám, pane. Nejsou tu. Všecko jsem prohledal. Hele, že vy jste s nima spolčenej. Ukradli mi klobouk. Pan Babka chvilku zuřil, ale nakonec se spokojil s darovanou čepicí muže od televize. A králíci zasměli svůj klobouk.